Zdravím vás, dámy a pánové a čede. U dnešního streamu Resident Evil 7 na obtížnost dám Madhouse. Takže to bude dost namahavé a je to přání dnešní jednoho mého fanouška Lukyho. Říkal, zapni. Zapni Resident Evil. Tak jsem říkal, no dobrá, dobrá, ty jedna kurvičko. A jsme tady. Ale ještě předtím si dám option. Jsem tu zapomněl. Flash, Italy, German, Rusia, Polish. Oj, oj, oj. Není ani české titulky. Fakt? Nejsou. To je v prdeli. To je v prdeli. Čede. Já jsem ani zapomněl popravdě, že to není ani v českých titulkách. Nevadí. Chuj s tím. Chuj s tím. Dobrá. Audio. Jde vidět, že tu nemůžeme ani to nastavit. To je dost na píču. To je dost na píču. Nevádí. Medium, kamen. Jo. English. OK. Tak jdeme na to. Obtížnost Madhouse. To bude prdel. Nazdar, Luky. Hey baby, I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news, I'm gonna be coming home soon, yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. You were right. I did lie to you. I shouldn't have, but all I can say is that if you get this, stay away. Stay away, kurvička. It's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead. She's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank. She wants me to come and get her. Where is she? Dolby. Dolby, Louisiana. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Tak přijíždíme na místo, vy kurvičky moje. Kde na nás čeká samý teror? Samý teror. Back. This is the place. Tu nic nemáme. To tu projdeme. Jsou tu jenom samé muchy, kurde.
a smrad, srani, srani genitální puch, všude jenom samé hovna, muchy, mrcoly. Když ty mrcoly tu nevidím, to je fakt. Oni jsou tu někde zahrabaný, bo jinak je tu taký smrud. Mapeček. No. Paráda. Mapečku máme. Mapeček, mapeček. Tak tady bude největší teror. Čeda. Pokud se divíte, proč také malé rozlíšení. Protože jinak by se mi to přepnulo do VR. Zavřeno, jo? OK, no. Tak to vezmeme jindy. Co máme tady? O kurva, nějaký bordel. Prázdné věci. Žádné cipárny tu nejsou, žádný loot. To je nepřípustné. Olala. Jaké čtivo. Accept your gift. Kurva, proč tu jsou samé muchy a komáři a nevím co všechno. Kurva. Viděli jste to? To jako vylezl z bážin. Jožin z bážin. Močalem se blíží. Dáme si očka. O kurva, vidíte to? Vidíte to? Ty pici, jak to se lek, kurva. Co to do piči je? Ale normálně jsem se lek. Kurva. Čekaj, jak... Tak, jo. Tak to tady prozkoumáme. Ale normálně jsem se, dámy a pánové, lek. Tu jsou už mrtví. Havraní. Hop. Nikdo nikde. Teď tu byl před chvíličko ten hňup. No podíváme se. O. Průkazka. Aj, sorry. Já už jsem zapomněl to ovládání, takže... Pěkně spálená občanka nebo průkaz, no, to je jedno. O, kurde.
No nic. Pokračujeme dál. Ty vole, ten močal, fakt, ty vole. Hele, houpačka. OK. Zajímavé. Ani to nejde zavřít. Kurva. Asi jenom tak jako na matkově. Aha. Dobrá. Takhle se braníme. OK. Tu máme ty cipárny. Klečíme. Dobrá, no. Tak jdeme dovnitř. Nemáme nůžky. Jak se vypíná to světlo, kurde? Kde mě zajímalo. Ne, že ne. Zajímalo by mě to. Ne, nejde to vypnout. No, je to možné, že budu mít fleky, ty flíčky, na trenkách, ty malé flíčky. Hele! Hostina! Je tu někdo? Oni mi uvařili guláš! O, mňamka! K tomu šváby. Tuž. Vitamíny, ne? Do piči. Co to tu máme? Temná postava. A tady bych typoval nějakou osobu. Hned vedle ní. Dobré, to je zavřený. OK. Kurva, tu je taky bordel. No fuj, kurva. Já jsem vám říkal do píči, že to nemáte dávat na tolik minut, že se to připálí. Pak to dejde žrát. Lednička. Co máme tam dobrýho? Máme tam aspoň pívko, vínko nebo něco? O, kurva. To jak by někdo zesral celou ledničku. Totální průjem, ty vole. Čede. Fuj. Radši to zavřeme, bo se nechce blade. OK. Tak to vypadá, že jsme všechno... Kurva, uděláme tu pěkný bínec. Té rodince. Uhni! Škoda, to fakt nejde otevřít, já bych to chtěl otevřít. No. Rozkoumáme to tu. Ale kurva, mě se zdá, že tu něco bylo. Jo. Jedině noviny. Over 20 missing před 2 rokama, nebo něco? Skurvení komaři. Mám je všude tady. Mí tu létají a serou mě do piči. Co to bylo? No, jebat na to. Co máme tady? Nic. Tu tež nic. Tu to je zabitý. Nějaký loot. Kurva, já jsem si myslel, že tady to je Nutella, to není Nutella. I když... Nishil. Kurva, ale aj tu mají fazole.
To už bych byl 100% flíčky na trenkách. Čuky čuk, je tu někdo? Jenom samý bordel. Oh la la. To může tečené. Ti největší uchyláci. Pornofotka. O kurva. Ještě horší. Zahrajeme? Nedovolí nám to. Jebat na to. Tu budeme házet 100% kazetu. Co to tu je? Vězení, podzemí. Ale to je ještě brzo. To je ještě brzo, čede. Vím. Musíme získat tady tu cipárnu. Tu je to zavřený. Tak vylezeme nahoru. Nahoru. Co to tu máme? Není tu nic. Tu tež nic. Jenom jsem bordel. Nefunguje. Ale nemáme tu elektřinu do piči. No. Kazety. OK. Máme dvojo kazet. Ajaj. Aha. Takže si to uložíme. Dejte chvilku strpení. Ukládá se to. Proto je ta modrá cipárna tam. OK. Máme kazetu. Na to se můžeme hned mrknout. Ale jinak nic zajímavého tu není. Nevadí. Jdeme dolů. Máme jenom můžu jednou uložit. Musíme to potom víc nazbírat, kurva. Hodíme to tam. Já si zatím dám ločka. Jun 1. 2017. Did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Yeah, I know. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. Tak, pokračujeme. I'm not feeling it. Again? Zdravím tě, Čede. New plan. We do a walk through the inside first, then we shoot the intro. Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. No iď, kurva! Jenom meleš! Máš hnětku v kalhotách! A necháš to určitě na mě do píči, ne? Are we rolling? Alright, let's go. Ty jsi ale slabý srač. Get out of the way. It's loud. After you. So, why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted?
Fuck. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. What's the story, Andre? Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway. Oh, so, Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Ah, shit! Zase opět zavřený. Šlapl si do hovna. A ne, to je říganec. Kde to zmizlo do piči? Už jdu, ty čuráku. Aha, on zmizel. With that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me. To je velké hovno. Jdi dál! Ježišmarja, než ty. Otevři to. What the fuck was that? Did you hear that? Hoň, jak je zasraný do píči. Čurák jeden. To srany. Ani dveře neumí otevřít. Andre? Where the fuck is he? Ježiš, on chodí fakt jak ze strany. Ten už je dávno mrtvý, ty čuráku. Co jsi zmyslel? A pohni se, kurva. Šnela, šnela! Šnela, šnela! No lec, ty čuráku, jsem tu dřív než ty. Ježišmarja, no lec. No běž se tam podívat, já půjdu za tebe. Já půjdu za tebe. You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. No to mi je jasné, kurva. Opět ze srany. Opět ze srany. Já říkám, co to smrdí, ty vole. Jak jsem se otáčel, tak kurde. Měl hnědku. Na trenkách a i na kalhotách. Kurva, a jak to s něho kypalo. No tam nepůjdu. Ani za boh. OK, to jsme se dozvěděli. Jdeme dál. Jen tohle mi chtěl ukázat. No dobré. OK, tak tam jdeme. Projdeme to. Opět se vrátíme na to stejné místo. No lez dolů. Je debil. OK, tak to tady prozkoumáme. Než půjdeme dál. Jestli náhodou tu nic vnímá.
Oh, kurwa. Tak, kurwa, co to? Nazdar, čede, jsem rád, že jsi tady. Doufám, že se budeš bavit. Kurva! I když jsem už tu hru hrál, kurva, tak vždycky se leknu. Tu nic nemá jinak. Známe místo. Co to kurva bylo? Tu je nějaké cipárny, namalované postavičky, amatérsky. Nějaké děcko. Kurva. Tu jsou normálně feťáci, ty vole. Ta Margaret a ten Jack jsou feťáci, nebo co, kurva. Viděli jste, kurva, kolik tam byl v tým hajzlu, kurde. I něci stříkáček. To jsou feťáci. Jdeme dál. Jdeme dál. To se mi bude hodit. To jsou nějaké spisy, kurva. Ben, Harold, Arthur, Tamara, ježiš, toho tu je. A všichni ti, kteří jsou živí, nebo proměněni, to nevím. A ostatní jsou mrtví. No. To pěkně začíná. Ano, ano, je to ta čubina. A teď jdu pořádně vylízat plecháč. Vylízat pekáč. Pořádně. Udělat vetroník. Pořádně tu kundičku. Prolechtán. Žiješ? Ethan? Are you alright? You shouldn't be here. What do you mean? You contacted me. No, no, I wouldn't. Did I? Did anyone see you? Did he see you? Hey, who else is here? What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Daddy? We need to go now! Okay. Bojí se, že se tatík vrátí. Where are you taking me? Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone 3 years. 3 years? Has it really been 3 years? Oh. Ty vole, ty neumíš chodit potichu? What is this place? What'd they do to you? Not now. We need to get out of here first. I think it's this way. O kurva. Tady se fajně porcovalo. Ale kurva. Tu je to prázdný. That message you sent me. Not me. That wasn't me. But you did. I didn't. Okay, fine. Just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. We have to go this way. Hmm.
sure you know where you're going? Family used to bring me food through here. I remember. Jí to neví, ale že Mia už je proměněná a je z ní zrůda zrůd. Kurva, jak se to prolézává. No konečně, hura. No dělet! No. There. It's there. This is it. Láka to. I remember this room. There's another door here. I'm sure of it. It's not here. It's gone. Oh, we're gonna be a family. Now that you're here. There's another door here. I'm sure of it. Okay. E001. Ale babča. Já vím, co se stane do piči. Já to obejdu. Malá Mia. Kurva, jak to bylo nějak moc rychle. Ani jsem nezaznamenal. O co go? No okej, no. Mia je v piči. Podezřelé, divné. Tu můžu někomu zavolat. Tu ní vnímá. To je nějaká mapka. Ulala. Teď víme, o co, kde jsme. No kurva. Lékárnička, paráda. Kdo to do piče klepe? Který čurák mě tu otravuje? Počkej, podíváme se. Do piči. Já mám normálně strach. Kurva. Někdo tu klepal. A já mám fakt obavy, čede. Já mám fakt obavy. To je to zavřený. Ticho. Ještě se tu podívám rychle, jestli tu něco není. Ne. Ticho. Kurva. Dám si radši ročka. Mě se tam nechce jít. Ne, mě se tam kurva nechce jít. Kurva, to bude jak kruh.
Уйдите то сами. О курва, слышите то? До пичи! Já to říkal. Ty vole, jak hodila se mnou, kurva. Kurva. To je píča. To je píča. Kurva. To je kurva. Už není Mia, to je zruda zrud, ale kozy furt to má. Píča jedna. Kurva. Ona tu stále je. Ona tu stále je. To je píča. No nedáváš mi na výběr. To je kunda. Kurva! Dala mi ta čubina. Dala. Fighting Mia. Kurva. To si děláš srandu, že to musím od znovu. Čo, ale... Kurva, jak to? Zase od znovu si děláš prdel, ne? No jo. To píče. Mapka, to vím. Tak jdeme znovu za ní. Mio! Já vím, že jsi tady, ty kurvičko. Já vím, že jsi tady. Kurvička je tady! Asi se mi nevylízal pekáč pořádně, protože... Dívejte, jak je steklá. Já vím, měl jsem ti vylízat víc pekáč. Sorry, nemusíš mi tady probodávat ruku. Kurvo jedna! Už žádné vylízání nebude. Já už ti ten pekáč nevylížu. Vypadni. To je píča.
Dobra, to už jsme, to víme, to už víme. Jo. To už mi známe. Už ti ten pekač nevylížu. To přísahám. Tak už smrdí ta kunda. Týden nebo... Ne, vlastně 3 roky nebo kolik nemila. Kurvo jedna. Teď už to tam bude chlupatý. Kurva. Kurva, jak to, že mě zabila pod druhé, ty vole? To já nepochopím. To není možné, ty vole, čede. Ona mě už pod druhé zabila. To už ses mě ptal minule. Fáká mi stále, dobře. Kurva, mě nebaví to furt brát dokola jak píča. My musíme tu píču zabít. Nebo nějak zlikvidovat. No, minule se mě ptal, jestli fachá mi ta obrazovka. Já jsem říkal, že fachá skvěle. No, stane se, kámo, stane. Tak, jdeme už zabít. Poklikáte? A i ten zvuk hororový, to je krása, fra. To budu, ty vole. To budu. Radši se splikni a netřískej hlavou, kurde. Péča to je. Čede. Péča. Jo, ale my si musíme prvně olečit. Kurva, zapomněl. OK. No, jdeme jít zkontrolovat a bude zase vodát. Že jo? No tak co, Čubino? Máme i... Teď už nejsme... Teď už nemáme lékárničku vůbec. A teď už jí kurva chcou dát. I can never leave!
A je po ní, kurva. Konečně, hura. Konečně mrtvá píča jedna. Už ti fakt nikdy nevylížu ten pekáč. Kurvičko jedna. Vole, chlupa ta smradlavá. Jen jsem potom měl ty chlupy v držce. Kolikrát ses neoholila. A byl to špatný. Ale jak ses oholila, tak to bylo fajn. Ale už ses několik let nemila. Fuj. Fuj. Nebudu ti vůbec už lízat, pekáč. Už smrdí. No už letím, kurva. Už letím. You really shouldn't have come here. Who's this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. This should be a way out through the attic. Zdravím ti, čede. Go there. Now. Co to kurva? Už zase stanula ta píča? Já jsem ti říkal, že ti nebudu lízat, pekáč. Ta kurva, proč tu jsi? Už je v piči? No kurva. Ona teď přežije všechno, kurva. Já bych potřeboval lékárničku. Do píči. Já chci lékárničku, kurva. O, ta piče nejde, tu bude. 100%. Není tu někde lékárnička. Ty vole, to říká, to chceš mi říct do piči? Že byly jenom dvě lékárničky? Vypadá, že jo? Tak dá si ty čupko. Kde jsi ty píčo? Zavřeno. Já vím, že tady jsi ty píčo. Já vím, že jsi tady. Já to dobře vím. Kde jsi? Aha, tu je stopa. A já mám mít do toho bodu. Jak je to tady vyhrazené, to píči? Kurvičko moje, kde jsi? Počkáčkovi. Kde jsi? Počkej, já se rychle podívám tady. Není tu nějaká lékárnička? Co jsme to prošli, kurva. Kde jsi ty, kurvičko? Už jde tatínek pro tebe. Já vím, co chystáš. Kurva. Kde jsi ty, píčo jedna? Černovlasa. Já vím, že jsi tady. Já to dobře vím. Kde jsi? Ona tu není. Tu mám, co je to vlastně zadělaný a já se tam nedostanu. Takže to neřeším. Kde si ty píčo? Ona tu je, já to vím. Otevřeme tohle. Snad to bude lékárnička. Snad jo. Miniloček. Hledá se, co to tu máme. Kurva. Vidíte ji?
kurwa, jak chcę kulek karpiczku. To pertele. To pertele. Ja wiem, że si tam. Ja wiem, że si tam. Už si jdu pro tebe. Jedna, dvě. Lord Lucifer jde. Jde si pro tebe. Ty kurvo. Jedna, dvě. Lord Lucifer jde. Si pro tebe. Jde si ty kurvo jedna. Já vím, že jsi tady. Ale rychle vylezu ještě nahoru. Možná se něco aktivoval. Ne, ne. Kurva. Ale já si to radši uložím, čubiny. Já si to určitě uložím. Protože potom nechci to znovu. Dejte mi strpení. Já si to jenom uložím, jo? Tak. 50% náhrady. Tak. Si děláš prdel, ne? Na nejvyšší obtížnosti Madhouse. Proto mě kurva tolikrát zabila ta píča. Protože hrají to na nejtěžší obtížnosti, kurva. Kde jsi ty píčo? Já vím, že jsi tady. Proto je to tak kurva těžký. Čede. Já si nedělám prdel. Jo, jo, už jsem to dohrál tak minimálně dvakrát. I když na normálu, ale dohrál jsem to. Kde si ty píčo? Zase ťukáš? Zase mě lákáš, kurva, do té tvojí smradlavé jeskyni? Já to vím, ty píčo. Já to vím. Že mě tam zase lákáš. Zavřený. Kurva, kde jsi? Ne, ne, ne. Mio. Já jsem ti řekl několikrát. Tu tvoji smradlavou kundu nebudu lízat. Kurva, kde je? A tady je to také rupnuté. Kurva, kde ona je, do prdele? Ona vždycky tak rychle vybafne, že potom člověk neví, kde je. Kurva, kde jsi? Co jsi? Já tě tu nebudu hledat, kurva. Kde jsi ty pičo jedna? Smradlavá. Kurva. Nic nej... O, najednou to jde otevřít? Nebo se mi to zdá? Kurva. O, tak budeme hledat, kde ta kurva je. Aniky, beniky. Jak v dětství, kurva. Kde jsi ty píčo? A na tebe nemám čas. Kde jsi? Jo, už vím. Proč neukazuje se? My musíme ještě čede dát tady tu cipárnu. Já to úplně zapomněl. Aj kurva. Překlik. Teď se objeví ta píča. Teď se objeví ta píča, no.
А? Уже слышим. Уже слышим. Курва! Ty jsi ale... bitch! Co, nemáš sílu, či co? Proč to nejde odšrubovat, do prdele? A jsem bez ruky. To je píča. No. Jsme bez ruky. Vezmeme si svoji ruku. To je píča. A kde odešla? Snad něco na ve... Podíváme se teda nahoru, jestli náhodou tu něco není. Potřeboval bych lékárničku. Kurva, pistol. Tu je normální pistol, čede. Konečně budeme. Okay, konečně si užijeme srandu. Oh yeah. A teď potřebujeme tu lékárničku. Jo, přesně. No teď jsme bez ruky. Třeba potom jí přišít. Ne, že ne? Kurva. Jak jsme šuří? Jednou rukou to je těžko. Jestli ty píčo jedno. Tu nic nemá. Tak. Jdeme. Tak, ty vole, hrál jsem to kdy? Naposledy, kámo. Kdy já jsem to naposledy hrál? Že? Najdi si, kdy ta hra vyšla. Pleják jsem měl... V minulém roce jsem si ho koupil, potom ten Resident Evil jsem sehnal. Ale... Když to hraješ na Madhouse obtížno, na tu nejtěžší, tak nečekej, že kurde budu hrát jak profesionál, kurva. Je to dost těžký, kurva. A to si nedělám prdel. Teď tu bude ten fight, co já vím. No tak, Agrelus. Agrelus, ty vole. Nemůžeš mě přirovnávat k... tomu Plešingrovi, kurva. Plešaté, kurvě. Dívej se, Agrelus je zkušený hráč. Agrelus. Kolik her už dohrál dokonce? Kolik? Jak dlouho streamuje? Jak dlouho? Já streamuji jenom chvíličku. A on se tímhle živí, kamaráde. Hraní her. Já se tím neživím. Takže on musí dát plný výkon a tu hru si
zahraje celou a jak ji dokončí, no tak kurva to hned zapne a dělala frajera, proč vím, no, ty vole, už všechno zvládám do píči, že? Protože ten hňup prvně tu hru zahraje a pak rovnou jde streamovat. To zvládne každá píča, ty vole. Každá píča. Kurva. Zas ta píča tu je. Te píča. Kurva, co to? Te píča. Kurva. Kurva. Mě právě zajímalo, mě se tam ukázalo tlačítko a já jsem ho chtěl zmáčknout a ta píča si prostě... Jebat. Kurva. No. Nic příjemného to není. No nic. My už to máme. Aha. Dobře, jsem si to uložil. Tak to prskneme. Počkej, tu to nebylo. Jo, tu to je. OK. Jak lže. No kurva, tak to vytáhnu. Dobré, vezmi tu ruku. Dělej. Máme svoji ruku. Spustíme schody. Tak, vezmeme ty... tu zbraň. To taky. Okay, fine. A jdeme na to. Munice, parada. O, lávinka. Lávinka. Tuto nejde. Tak.
I have to do this. Te picia. Munice. Te picia. Ti jedna kundos mravlava. Te spiča. Kurva. Ti spiča jedna. Takže tady na ní není účinná zbraň, kurva. Půjdeme na klasickou sekeru. Jinak to nevidím, čele. No ten Madhouse v obtížnosti, to je fakt složité, kurva. Okay. Jak se tam ale objevila, to je záhada, ty vole. To teda je. Neboj se, dámy. Neboj se, jak říkám, neboj se, dámy. Ale to už, jako je to přítelkyně, to ano. Kamaráde, no. Uvidím, ty vole. Jako je to těžká obtížnost, jako já. No také těžké obtížnosti, kolikrát to nedávám, no, to se přiznám. Ale kurva, přece to nezdám. Nezdám to jenom tak.
Co je, kurva? Kurva. Kurva. Ti pisi, čede, ti pisi. Já se z toho zeseru. Fakt, čede. Na hlavu mířit, no. To tež je možnost, to je fakt. Já jsem si řekl, že prostě tu kundu dám. Ty boss fight ty byl těžší, no. Tým Madhouse obtížnosti. A vždycky jsem všechno dal, takže to je... Víš, víc pokusů, ale tak co. Co kdybych to zkusil normálně jenom s sekerou? Jako munice, to je dobré, ale... Ale jedna věc to kurva dát, že? Tyhle. Zkusíme to s sekerou. Sekera versus... Motorovka. No. Tak pojď, ty píčo. Zkusíme motorovku. No.
te, picia! Kurwa! Jako dobrý napad to byl, kurva. Taky to nevzdám. Taky to nevzdám, ČD. Uvidíme. Ale s tím zabíjením už by to mělo skončit, ty vole. Vážně, čede. Prostě zbraní musíme jedině, no. Musíme jenom zbraní. Ona mě vždycky na poprvé strefí, ty vole, já to nechápu. Kurva, co to? Takovou chybu si udělat. Ty vole, teď se mi to láglo a i... Hele, jako já se na to vyseru, ty vole, fakt. Jak se ti to ještě lagne do píči? To... Fakt na hovno, no. Je to na hovno, čede.
Ty sa ti to ešte lákne, ty vole. Ako... Jedna prdel je to... To hrát, kurva, po druhé už mi to fakt... A po třetí a po čtvrté, pičo, tá... Mrtka proste nejde zabít, nebo ja nevím, co už. Co kdyby pilot... A, to ne, to je blbost. Nechci se hádat, šedé, ale kurva. Vidíte to sami. Lámím to jak cip, ty vole. Ale kdybych to měl na normálu, tak kurva to dal mi jak pán, ty vole, ale... Ty si taká pusy, ty vole. Ty si taký pusy do píči. Pusy dolz, ty vole, taková. Moje pusy dolz, kurvička. Starkingu. Kurva, už nemám fakt na to. To je v píči. Uložit si to nemůžu. Kurva. Ty vole, to je píčovina. Moment. To je fakt píčovina. Tak kurva mě se. Kurva. To je píča. Ty vole, no tak. Píčo, já si tu kurva, co mám robit do píči? Kurvena, kurva jedna zajebana. To je taká piča, skurvena. Ty vole, to není možné.
A ne ih zabiti. Kurva. Ja tak rád sekám. A ja tak rád sekám. Kurva! Škoda, že ji nejde vyhodit. Čede. Nejde to přeskočit. Nejde to přeskočit. To je píča. Kurva.
kurva. Ne. Naposledy to zkusím. A jebu na to. A dáme potom Ghost of Tsushima. Tsushima! Ale dám si ještě prvně sprchu a pak to spustím. A k Residentu tady sedmičce se vrátíme třeba zítra nebo někdy jindy. To je úplně čip prdel, jak budu potom bojovat s Jackem a s tou Margarita. Dáme si Margaritu. Margarita. No. Kurva, co to je? Kurva. Do píči. Tak to je buď. Tak to je buď. Čede. Mějte se hezky. A dneska u Ghost of
Tsushima. Čus. Ave ja Lucifer. Ne, já nebudu dělat ze sebe tady šaška, ty vole. Ty to čumíš na to jenom. Ale kurva. Já tu dělám ze sebe šaška do píči. Vole. Vole, já tu asi, ty vole, už kolikrát mě zabila? 8krát, 10krát? Já tu budu dělat ze sebe šaška, protože jeden člověk to chce, abych to znovu a znovu hrál. Píču. Píču. Kurva, nebudu to hrát dneska. Dneska Ghost of Tsushima po sprše. Takže ave já, Lucifer. A to jo, ale kurva, já tu ze sebe šaška nebudu až tak dlouho dělat, já nejsem debil, ty vole. Kamaráde, to si spolu vyříkáme, no počkej, ty víš co, ha, jak tě uvidím, ha.